Ahoj. Ahoj. No. Nazdar. Jo, ty jsi takový dloubačák. Jo, no. Ty jsi, čekej, no čekej. Pojď. Ahoj. No, ahoj. Tady jde. I kočka měla ráda. Pojď, já si stoupám. No jo, no. Pojď, hop. No vidíte, i nějaká kočka se mnou mají. Tohle tam ty psy, co vám to bude? Ahoj. Pojď, hop, pojď, kočičku. Pojď, můžečku. Tak. Nebo mám si ještě sednout. Jo. Tak ještě, potom. Pojď sem. Tak to vidíte. Jo. No. Takže na kotičku jsem nečekal, že najdu. Že jdu na takovýho přítulnýho chlupáče. Jo. Ty jsi. Pojď. Tak, pět. Pojď. No ano. Pojď se mnou. Pojď. Koukni se kamery. No jo. Ty jsi přítulnej. No jo. Přítulnej. Pojď sem. Jo, pojď. Jdeme tam na lavičku. Pojď. No pojď, Morku. Pojď sem. Mourečku. Co jsi nám zneklidněl? Ty jsi za mne sklidněl. Pojď. No. Kožík. No jsi ujavený. Jo. Vidíš háfana. No pojď. Pojď sem nahoru, hop. Ano. Ty jsi
Tunaj. Teď si nám přituněl. No jo. No jo. No. Tak jo. Jsi moudrák. No tak. Tak jo. To je samostatné video tady s Mourkem. Z ulice. No. Mourek z ulice je to. Mourek z ulice. Auaj! Mourku, co je? Ty si chce hlát. Jo. Ty si chce hlát. Jo, hláci. Jo, tak? Kočičáku, pojď sem. Kočičáku, ale musím říct, si docela hlavej. Tak jo, já jsem Tiger. Po mně podíklo, jsem byl na lovu Pokémonu. A teďka jsem tady Mourka. No Mourek. Jsi Moureček. Jsi milovaný Mourek. Jsi. No jsi milovaný Mourek, jo. No jo. Naši, no. Mourku. Mourku. Mourečku. Mourečku. Mourku. No jo. Jsi instinct lovce. Jo. Instinct lovce. Teď bych si tady se mnou hlál. No tak úžasně mě hryzne. Ano, jak úžasně hryzne. Ale je to jenom kočkování se. Sama by se asi nerozuměla. Teď půjdu domů, kde mám psa. A tady pes je. Toto je kučka. To je přítuna. Ne. Tady je ta starší paní a ta tuhle tu kočku má. No. Tak klapí. Moudečku. Ne. Už nechce. Už nechce. Sledujte, jak se hezky natáhne ocas. No jo, no. Čekajte. Sledujte. Jo. Tak to ode mě bude všechno. Tak nazdar.